OK, takže čau. Dneska se podíváme na příběhy lidí, který vlastně nikdo nezná, ale možná jste nějaký ty příběhy slyšeli a berou takový ty, který se mi líbí, z Redditu beru hlavně. Přečtem si je spolu, můžeme si to pozadit klidně tohle video, není to jako nic. Tady se moc to hodit nebude, já tady budu jako na pozadí hrát hlavně jako Minecraft Skyblock, jestli jako znáte. Tak, Minecraft Skyblock prostě na Hypixelu. Dneska asi budu hlavně expice v miningu. Potřebuji se dostat do těch nějakých deep minů. Ale to je jedno, si můžete jako v pozadí dívat, co tady budu dělat. A nebo se klidně na pozadí, jako úplně jen tady poslouchejte. Protože vám to stojí za to, jako je to fakt super, ty číst ty příběhy. Pak to hlavně z Redditu, jak jsem říkal. Někdy z anglického, někdy z českého, záleží. Co se mi líbí, že jo, prostě co se mi líbí, co si přečtu a je to jakoby, že se prostě musím vám to říct, tak to řeknu. Jo, tady, když nám to sdílí, tak proč vlastně ne, takže jdem rovnou na ten první příběh. Takže teda prvně tady máme, jestli jsem svině, když odmítám přinést minimálně $100 na díku vzdání. Je to není to napsaný od koho to je, jakoby jestli je muž nebo žena, to asi uvidíme v průběhu, ale teda rovnou začneme. Moje rodina a já slavíme každý rok Den díku vzdání svými sourozenci. Rodiči a jejich dětmi. Je nás asi 20 až 25 lidí, včetně dětí. Moje rodina má jen 2 členy a jedno 6měsíční dítě. Ve skupinovém chatu bylo rozhodnuto, že můj synovec uvaří maso, protože si koupil grill. Také nám řekl, že můžeme přinést přílohy. Rozhodl se utratit $300 za maso. Ve skupinovém chatu jsem napsala, že přineseme bramborovou kaši. Moje sestra odpověděla, že každá rodina musí přinést jídlo v hodnotě minimálně $100 nebo pomocí mému synovci zaplatit maso. Nejsem úplně proti tomu, abychom přenesli tolik masa, ale vadí mi způsob, jakým to bylo prezentováno a skutečnost, že tohle nebylo předem dohodnuto. Následující den v skupinovém chatu moje sestra napsala: možnost 1. Přineste jídlo pro všechny, nejen pro sebe. Možnost 2. Pomozte Tomasovi zaplatit maso. $100 na rodinu. Možnost 3. Pomozte tátovi zaplatit účet za vodu. $200 za rodinu. Vyberte si moudře. Rozčilená jsem odpověděla možností 4. Nepřijít. Jsem za blbce, když nepřijdu vůbec, abych protestovala proti tomuto pravidlu minimálně $100. A je tady taky aktualizace. Jsem učitelka a ona zveřejnila ve skupinovém chatu fotku mého platu, kterou našla na internetu, aby mě strapnila. Teď už rozhodně nejdu. OK. Tak to se jako vůbec nedivím, jo. Jakože, já chápu, že chcete vlastně, aby vám přispěli, jakože rodina, protože je to jaká, že jo, díku vzdání, to je hlavně v Americe, že jo, to jsou příběhy z Ameriky tady tohle. A díku vzdání tam všichni sejdou a je to strašně moc jídla, že jo, a je to drahý prostě, všechno to má nakoupit. To jako chápu, že chcou přispět, OK, I get it, to je asi v pořádku, ale tím, že to jako napíšou, že tady ty možnosti, jo, jakože vyber si, jakože máš tady tuhle možnost a tuhle možnost, jo. To mně přijde jako, tak jako, že, to prostě, co to je, jakože, kdyby to napsali, dobře, tak, prosím vás, pošlete mi nějaký peníze, jo, bylo byste fakt super, kdybyste mi poslali $100 za jednu rodinu, pomůže nám to zaplatit všechny ty maso a tohle, nebo něco přineste, jo, to je prostě tím způsobem, jak to formulujete, jo, když prostě něco jako formulujete jako příkaz, tak jako lidi jsou potom znechucení z toho to jako udělat. Jako já se vůbec nedivím tady jako paní, je to teda paní, protože už tam vidíme, že jo. A ještě jako potom ta aktualizace, kterou tam přidala, jo, že ta její sestra zveřejnila ve skupinovém chatu fotku jejího platu, aby ji strapnila, jo. To už je jako fakt něco šíleného za mě, jo, jako v tu chvíli to prostě jako na srdci, to tam prostě nejdu, jo, jakože úplně 100% tady tohle to není svině žádná, tohle to není žádná jako žádná paní, která by nechtěla tady platit evidentně, ta prostě jenom se jí to nelíbí, jakým to bylo formulováno způsobem, jo, takže tady s ní absolutně jako souhlasím, udělal bych úplně to stejný, jo, jakože to je tady, asi bychom se mohli doufám i shodnout na tomhle. Dobře, když přejdeme na druhý příběh, teďka rovnou, tak tady je, jestli jsem svině, protože nechci sdílet svoji
svůj polovinu svých kreditů s mojí přítelkyní na naší plavbě. Jo, takže to bude asi jakože, že tady je nějaký kluk, pán, nevím, týpek prostě šel s jeho přítelkyní na nějakou plavbu a odmítá zaplatit svoji půlku. Dobře, uvidíme, jestli to bude stejně, uvidíme. Takže, začínám číst. Zarezervoval jsem si se svou přítelkyní 7denní plavbu a řekl jsem jí, že jí zaplatím, abych jí vynahradil něco, čím jsem jí dříve ublížil. OK, takže on jí nějak ublížil. OK, a 7denní plavba je cool. Záleží, čím jí ublížil, to tam není napsaný. Uvidíme. Pokračuju. Na v plavbě se také platí propitné, které je víceméně povinné a činí asi $110. O tom, že to zaplatím, jsme nemluvili. Dobře. Povinné propitné, to je taková věc, která mi tak strašně jako vytáčí, jo. Že tam musí být nějaký povinný spropitný, jo, jakože, co to je, prostě. To prostě tam dejte rovnou sazbu, že zaplatit tady tohle a že to není žádný spropitný, jo, to je. Ten koncept v Americe mě absolutně jako vytáčí, jo, třeba. To jsem rád, že v Česku ještě nemáme. Tak pokračuju. V rámci propagační akce při rezervaci plavby jsem dostal kredit $150, které bylo možné použít na jakýkoliv nákup na lodi. Kromě toho jsem použil svoji kreditní kartu Amex Platinum, za kterou platím $700 ročně, a za která mi poskytla další kredit $200. Celkem tedy $350. Řekl jsem jí, že mám kredit a že zaplatím její spropitné a poslal jsem jí peníze. Když jsme byli na recepci, zjistila, že mám ve skutečnosti $350 a velmi se rozčilila, že to před ní skrývám a požadovala, abych jí dal polovinu svého kreditu. Její argument byl, že jsme pár a že se jedná o plavbu, kde jsme měli platit polovinu všeho. Každý měl platit polovinu všeho. Argumentoval jsem, že jsem zaplatil spoustu peněz, abych získal svůj kredit, těch 200 extra kreditů. A že jsem již hradil všechny povinné náklady na plavbu, jak jsem se dohodl. Jsem svině, protože jsem nerozdělil peníze, které jsem dostal navíc. Můj názor byl, že mám nárok na celou částku a ona by ani neměla mít pocit, že peníze na spropitné jsou její, protože jsem stejně zaplatil náklady na plavbu. OK. Tohle je zajímavý. Takže on vlastně jí pozval na tu plavbu, zaplatil to za ní, jo. A teďka on dostal, že tam jako platil za nějaký věci, to je jasně jako nějaký, tady řekněme, něco jako když platíte někde často, tak máte taky ty zákaznický slevy, že jo. Tak on dostal jako $350 na utracení tam asi na té plavbě, že jo. A teď všechno za ní zaplatili, jo, to je to důležitý už, jakoby, ona už jakoby nic nemusela platit, jo. A teď, když ona zjistila, že tam dostala těch $350 navíc, tak oni ho chtěli jako půlku z toho, že jo, jako že jsme pár, ne, tak jako, a jakože fakt to po něm chtěla, jo. Tak jako to, co v tu chvíli jako nevím, protože jako $350 je hodně, jo, to je, kolik tak může být, to může být třeba tak jako $100 je to tak 2000 něco, tak to může být tak 7000, jo, 8000, něco takového korun, jo. Takže 8000 a chce jako půlku z toho, jo. Takže chce třeba 4000 od vás, jen tak, jakože, protože jsme pár, jo. A to mně přijde prostě blbý, jo. Ty už jako za tebe tady ten tvůj přítel platí takový peníze, jako za tu plavbu, spropitný, všechno zaplatil, jo, už. A teďka od tebe ještě jako chce ty dvě, jako půlku za $350, jo, tady 4000 po tebe chce, jen tak jakože, protože jsme pár, jo. Jako v tu chvíli mi to nepřijde, jakože jsi svině, jo. Protože to prostě jsi sám, jako, víš co, získal, tím, že jsi splatil hodně, takže to je jakoby tvoje. Jo, a prostě pro mě ten názor, že všechno v páru by mělo být 50/50, jako ono to zní sice hezky, ale ne, jakoby upřímně moc ne, jo. I tady teda ještě edit, se dívám. Někteří komentovali, že záleží na tom, co jsem udělal špatně, nebo jestli to bylo finanční pochybení. Ne, nebylo to finanční pochybení. Rozhodl jsem se to nepopisovat, protože to by to odvádělo pozornost. OK. Takže to jakože, jo, že by to bylo že by jako nějak obral peníze. Jo, takže to nebylo, že by jako nějak vzal peníze, takže to nebylo v tomhle tom. A to, co jí udělal, jako, je to pravda? Jestli jakoby to bylo něco fakt jako velkýho a ona by to chtěla jako
vrátit tím, že mi něco udělal zlýho. V tu chvíli, I guess, jakože dobře, pokud jsi fakt jako ty debil, že jsi něco posral, tak jí to vynahradit asi, ale pokud to nebylo nic strašného, tak i tak jo, už jí to vynahradit, podle mě tím, že jí tady koupil tu plavbu a všechno zaplatil za ní. Jako v tu chvíli už mi to přijde jako dobrý, jo, pokud to bylo něco malého, že jo. Jako není nic jako velkýho, že by jí podvedl třeba, chápem se, jo. Kdyby jí podvedl, tak to prostě svině a tečka. To je můj názor na to, napište do komentářů, co si o tom myslíte vy zase, jako nejsem vševedoucí, jo, jsem prostě random týpek na internetu zase, jo. Takže tak. Jdeme teda na další příběh. Další příběh je... Jsem svině, protože odmítám finančně pomoci svým rodičům. A následně jsem vysvětlila, proč, když se mě na to bratr zeptal. OK. Takže ona odmítá finančně pomoct svým rodičům a potom si na to zeptal bratr, jako proč, asi mladší, že jo. Bratr si zeptal, uvidíme. Jdeme to přečíst. Já, 38letá žena, ok, je to ta 38letá žena. Žiji již více než 10 let v jiném státě než moje rodina. Celou dobu jsem se živila sama a málo když jsem někoho žádala o pomoc. Nevyrůstala jsem s rodiči, vychovávala mě babička a nikdy jsem s nimi neměla blízký vztah. Ok, už tady tohle to. Když se přečtete tuhle jako první souvětí, jo, tady tohle, tak už tu chvíli to zní jako ji vychovávala babička, jo. A neměla s rodičema blízký vztah. A tak asi v tu chvíli už by jako její rodiče nemuseli po ní chtít nějaký peníze. Jo, dobře, jdem číst dál. Loni jsem jela na dovolenou se svými sourozenci. Během cesty jsem zjistila, že můj nejmladší bratr, 29 let, který vydělává nejvíc ze všech, platí hypotéku a většinou na životních nákladů našich rodičů. Zeptal se mě, proč jim finančně nepomáhám. Aha, takhle. Takže její brácha, ten splácí hypotéku a většinu životních nákladů svých rodičů. Dobře. A zeptal se své ségry, proč jí nepomáhá, jako té rodině své. Dobře. Protože se mě zeptal přímo, odpověděl jsem mu upřímně. Řekla jsem mu, že mě rodiče během dospívání nepodporovali a že si stále nepamatuji, jak mě babička požádala, abych jim napsal dopis s žádostí o finanční podporu na mé vzdělání. Máma babičce odepsala, že by mě měla naučit, abych je neprosila o peníze, protože to, co vydělává táta, je tak akorát pro ně a moje 3 sourozence. Babička mi ten dopis ukázala, což máma asi neví. OK. Takže jo, ty napíšeš svým rodičům, nebo babička napíše jakoby tvým rodičům, tak ti vychovává, že že prostě by chtěla nějaký jako finanční support na vzdělání, což jakoby je fakt jako hezký, když rodiče ti můžou pomoct, jo. A oni ti napíšou, že se o nich nemá jako prosit o peníze, jo. Dobře, no. Podporujem. Pokračujem. Řekla jsem bratrovi, že jsem finančně přispívala, když jsem emigrovala a že jsem platila nájem, když jsem s nimi 2 roky bydlela. Také jsem všechny své vydělané peníze použila na podporu babičky, která mě vlastně vychovala. Až do její smrti. Poté, co jsem se přestěhovala do jiného státu, jsem byla zcela na vlastní pěst, bez jakékoliv finanční pomoci. Kvůli této minulosti jsem se necítila zodpovědná za to, abych nyní podporovala naše rodiče. Zřejmě to můj bratr mamce řekl. Konfrontovala mě pomocí SMSky a obvinila mě, že jsem jako dítě byla neúctivá. Vysvětlila jsem jí svůj pohled na věc a zkušenosti, které formovaly mé pocity. Zmínila situaci, kdy podle ní jsem byla neúctivá. Včetně verbálních a fyzických konfliktů. Vysvětlila jsem jí, že tyto incidenty se nestaly izolovaně a často byly vyvolány jejími činy. Jako například snahou přesvědčit babičku, aby mě poslala někam tančit za peníze. Nebo úmyslným zničením mé školní uniformy. Tím, že na ní vylila sojovou omáčku. Cože? Počkej, cože? To ne. Její máma jí zničila úmyslně školní uniformu tím, že na ní vylila sojovou omáčku? Její máma. Kámo, jebeti?
jakože co? A že jako, že se snažila přesvědčit babičku, aby někam šla tančit za peníze, jako nemyslela jsem jako striptease, doufám, jako tady s tím, jako nemysl takový, doufám, že jako tančit, jako, no tak to ne snad, jako pokud to bylo jako tančit jako na tyči, ježiši, tak to je strašný, jako. Dobře, pokračujeme. Řekla jsem jí, že se ke mně nechovala tak, jak by matka měla, když jsem vyrůstala. Rozhovor nedopadl dobře a poté se mnou máma přestala mluvit. Nakonec to samé udělal i zbytek rodiny. No, jako to není zase tak dobrá rodina, pokud tě dělala tohle. Dobře tě nevychovávala, jako v tu chvíli by mě to ani tak moc nevadilo. Teď s nimi v podstatě nemám žádný kontakt. Mám pocit, že jsem řekla pravdu a stanovila rozumné hranice. Ale nějak jsem to byla já, kdo skončil sám. Jsem svině za to, že odmítám finančně pomoci a vysvětlila jsem své důvody, když o mě o to požádali. OK. Ne, jakože pokud tohle je pravda, jo, pokud ti tohle rodiče dělali, pokud tě nevychovávali prakticky, jo, tak jakoby, jo, pokud tě vlastně tvoje rodiče nevychovávají vůbec, prakticky jenom tam psala, že u ní třeba jako 2 roky bydlela nebo něco a platila nájem, jo, jakože všechno normálně platila se u nich, proč ne, jakože v to chvíli jakože v pohodě, jo, jako ona určitě smě není, jo, tady ona nedělala nic špatně, pokud teda všechno tohle je pravda, že jo. Tak nic nedělá špatně, její mamka je absolutní monstrum, že prostě tady ničí uniformu a pokud tady ještě babičce navádí babičku její, aby jí poslala tančit za peníze, no to jako, to ti jebe, jako úplně na hlavu, tohle je šílenost, jako fakt šílenost. Ještě tady je ta doplňující info, to se přečtem. Jen pro upřesnění, to, že moji sourozenci platí většinu hypotéky mých rodičů, není ve skutečnosti žádná oběť. Náklady se dělí mezi 2 bratry a 1 sestru a všichni stále žijí v domě mých rodičů. Já jsem tam nikdy nežila a nemám v domě ani pokoj. Takže po mně chtějí, abych přispívala na domácnost, jejíž součást jsem nikdy nebyla. Jejich hypotéka je nižší než $2000, což je méně než většina lidí v současné době platí za nájem. Moji sourozenci si tuto částku rozdělí podle příjmu. Můj bratr platí nejvíce a ostatní 2 se rozdělí zbytek. Rozdělují si taky náklady na služby a potraviny. Moje rodiče taky dostávají pevný příjem za sociální zabezpečení, které používají na cestování mezi 2 zeměmi. Nemají žádné potíže, prostě si chtějí udržet stejný životní styl, aniž by upravili své výdaje. Jsem vdaná a zatím nemáme žádné děti. S manželem jsme si nastavili finance tak, aby v případě potřeby mohl jeden z nás pokrýt všechny výdaje domácnosti sám. Je to záměrné, protože pokud otěhotním, budu moci na chvíli přestat pracovat, aniž bych měla finanční problémy. Moji rodiče a sourozenci vidí tuto stabilitu a předpokládají, že to znamená, že mám navíc. Peníze, které jim mohu dát. A v podstatě proto, že mě může podporovat můj manžel. Tečka. Realisticky za to, mohli by prodat svůj dům a vydělat značnou částku peněz, který by jim snadno pokrýval důchod v mé domovské zemi. Moji sourozenci jsou ve věku 20 až 30 let, takže jsou plně schopni se odstěhovat, pronajmout si vlastní bydlení a vybudovat si vlastní nezávislý život, pokud by chtěli. Ale to není to, co se rozhodli udělat. Společné bydlení pro všechny současně je jednoduše nejlevnější a vyhovuje jim to. Je to jejich volba, ale to neznamená, že jsem povinná je finančně podporovat. Takže nemyslím si, že jsem v této situaci ta špatná. A proto mi přijde matoucí, když se mnou tak zacházejí. No absolutně, jako není ta špatná, jo, prostě, protože ona tam nebydlí, jo, ona bydlí v jiném státě, tam psala, myslím, nebo kontinentu možná, i prostě bydlí úplně někde v prdeli. A její 2 sourozenci pořád bydlí s těma rodičema, jo. Takže, OK, jako když bydlí s těma rodičema, platit jakože nějaký ty výdaje, to mě přijde asi v pohodě. Teď jakoby otázka, jestli ta hypotéka je jako vzatá jako těma rodičema a jako nutí je platit jako jejich děti ještě, to mě přijde taky jako crazy, upřímně, jo, jakože to mě přijde docela crazy, jenom tě všechno platit. Prostě vidíš, že ty rodiče jsou jako absolutně rozhýčkaní, jo, jak bych to jako mohl říct, protože oni prostě nechcou upravit jako svůj životní styl, jo, oni prostě chcou mít jako furt ten hezký životní styl, že si prostě někam odletí na dovolenku, chápeš, jo, prostě chcou si cestovat, takže prostě tady děti pracujte, odvádějte ze svoje hezké toto. Jako, to není špatně, jo, jako zase ty děti bydlí s něma, jo, chápeš, jako
děti, jo, je jim 20 až 30, jo, ale chápete, jsou to prostě jejich děti, jo. Tak i tak jako bydlí s něma furt, což je jako divný, jo, tak jako, když jsi jako starší. Psala tam, že tomu bráchovi je 29, jo, v tu chvíli už bych se asi chtěl jako odstěhovat od rodičů, že jo. Takže asi tak, no. Ještě tady je dvojka, ještě další info. Sojová omáčka byla pro ní nejdostupnější, protože byla jedním z našich hlavních kořenících prostředků doma. Když jsem byla teenager, škola pro mě znamenala všechno. Byla mým únikem a jedinou cestou, kterou jsem viděla k lepší budoucnosti. Poškození mé uniformy nebylo náhodné. Bylo to pro ní nejjednodušší a nejúčinnější způsob, jak mi ublížit. Byla to velká věc, protože jsem měla jen jednu uniformu, což znamenalo, že jsem ji hned po příchodu domů ručně vyprala. Nechala přes noc usušit a ráno brzy stávala, abych ji žehlila. V podstatě jsem si musela ručně vyprat, vyžehlit, abych se mohla ten den dostat do školy. Představte si to, jako když někdo úmyslně vylije červené víno na svatební čaty. Má to zničit to, o čem ví, že je pro vás nejdůležitější. Tak to je jakože, kámo, jako co to je prostě. Tvoje máma ti polije tady jako tvoji uniformu, když ona ráda chodí do školy a ani jí to nepomůže jako být nějak umyt, jo. Tak jako to je prostě úplně na schvál, všechno na schválu tohle. Nechápu, jako fakt nechápu. Ještě tady je poslední informace. Ano, v té době se odchod do zahraničí za tancem často používá jako zástěrka k nalákání dívek do obchodu s lidmi. Je to prezentováno jako legitimní práce, ale mnohem z nich je nakonec vykořisťováno, jakmile se tam dostanou. Doufám, že to pomůže objasnit situaci. OK? Co si děláš, prdel? Ne. Takže jako reálně její rodiče nabádali její babičku, aby šla do zahraničí za tancem. Ale to je zástěrka k nalákání dívek do obchodu s lidmi. To si kurva děláš, prdel. Dobře, tak to jako v tuhle chvíli tak to je úplně jasný, že ta matka je absolutní spodina hyena, jako co to je prostě, jako pokud tohle jsi schopný jako udělat svýmu dítěti, tak nemáš být rodič, jako co to je prostě, absolutně jako žádná, jak bych to řekl, sebereflexe, jo, prostě jako šílenost, jako fakt šílenost. Dobře no, napište mi svůj názor na tohle je absolutní šílenost, jako jo, tohle byl ten nejdelší, co tady dneska mám, jo, ten jako byl fakt jako, crazy. Tak jdeme na čtvrtý, tentokrát to je o nějaké paní. Jsem svině, protože jsem nebyla v obchodě pro svého syna diskrétnější. OK. Jdeme na to. Můj syn, 9 let, je na mě teď naštvaný kvůli incidentu, který se stal včera v obchodě. Včera jsme byli v obchodě nakupovat potraviny. Byl jsem tam já, 37 let, takže to je žena, 37 letá, můj syn, 9 let a dcera 7 let. OK, takže jsou hezký na to, na nákupech. Můj syn ještě močí do postele a proto nosí good nights, to jsou plenky. Plenky je pro větší děti, které močí do postele. Takže asi jako má nějaký problém, jo, jakože prostě se počurává do postele, tak prostě nosí ještě plenky. I guess jakože to se stává, jo, prostě nějaký děcka můžou mít jako nějaký problém, i když jako vyrůstávají, tak furt jako se počurávat. Ještě furt močí teda, takže to asi to nějak jako doktor to nějak jako řekl, že něco takového je normální, jo, že se jako stane někdy sem tam. Dobře, takže nosíte plenky, jo, furt a musíme je kupovat. Pokračujeme. A jako vždy jsme šli koupit jako první. Abychom je mohli schovat pod jiné věci. Většinou nákupů proběhla bez problémů, ale u poklady nastal problém. Jasný, jako chápu. Jakmile tě 9 let, už jako seš trošku větší jedinec, jo, už jako nejseš úplný malý batole, 9letý, když seš prostě. Takže když prostě nosíš plenky, jo, tak jako to nechceš, aby to šlo vidět prostě, jo. To prostě jako nechceš, aby, jako chápeš, jo, když prostě to zjistí třeba někdo ve škole, jo, nějaký tvoji spolužáci, že ti je 9 a furt nosíš plenky, kámo, jako to dostaneš takovou bídu, takovou šikanu dostaneš, ti říkám. To fakt nechceš, no, to chápu, že proč to schovávají. Pokračujem. Právě jsem vykládala poslední potraviny, když jsem ho slyšela, jak trochu ustraným hlasem říká: ne, mami, prosím, mami, ne, přestaň. Ale já už jsem jeho good night položila na pást, ty plenky.
Zeptala jsem se ho, co se děje, a on mi řekl, že v obchodě je jeho kamarád s rodiči a mohl by nás vidět. Jeho kamarádka s rodiči a mohla by nás vidět. A on nechce, aby viděla jeho good nights, ty plenky. Dobře, to je zajímavá situace, jakože když tě máš kamarádku, která tam je s rodičem a jako vidět, že kupujete plenky, jaj, to chápu, no. Pokračujem. Řekla jsem mu, že to nevadí a položila jsem poslední nákup kolem jeho good nights, aby jeho nikdo neviděl. Zaplatili jsme a odešli jsme dolů, ale můj syn mi po cestě domů do auta neřekl ani slovo. Později jsem se zeptala, co ho tak rozrušilo. A on řekl, že nechtěl, aby jeho kamarádka viděla jeho plenky. A proto chtěl, abych přestala vykládávat ten nákup. A řekl, že jsem byla hloupá, že jsem nepřestala a jeho kamarádka je málem viděla. OK, takže neviděla naštěstí, všechno v pohodě. Ale i tak jako nepřestala tam je dávat, i když jí jako ten syn řekl, ať toho nechá, jo, že to jakoby, ať počká chvíli. OK. Zeptala jsem se ho, jestli stále naštvaný a on řekl, že ano, protože jsem byla blbec. Ještě tady je update, ten se přečtem. Právě jsem mluvila se svým synem a omluvila se mu, že jsem mu dala pocit, že mi nezáleží na jeho pocitech a že jsem v obchodě chovala jako blbec. Řekla jsem mu, že jsem mu nikdy nechtěla ublížit a že mě mrzí, co jsem udělala. Slíbila jsem mu, že odteď budeme kupovat jeho good nights, plenky, s vyzvednutím u obchodu. Většinou nákupu děláme u Freda Mayerse, to je nějaký obchod, a oni nabízejí dopravu zdarma pro objednávky na $35. Takže zařazení jeho good nights do větší dodávky pro nás bude v pohodě a neovlivní to náš rozpočet. Byl docela rád, když to uslyšel a já si asi přeju, abych to udělala dřív. Přijal mu omluvu, pár minut jsme se objímali a teď se chystáme zachumlat se na gauči a podívat se na film, který si vybere. OK. Jakože... Je to blbá situace tohle. Chápu prostě jakože toho syna, že byl jako naštvaný, protože já bych taky byl naštvaný, co si jako budem prostě jako... Zkuste se jako vžít do té situace. To vás asi jako naštve, no, jakože... Asi jo, no. Je tady teda jedna hodně dobrá odpověď z komentářů, to se taky chci přečíst. Ano, sej svině. I malí lidé mají právo rozhodovat o věcech, které je strapňují. V budoucnu bych se opravdu snažila objednávat tyto věci online. Víte, že vás syn cítí nepříjemně a že je schováváte mezi nákupy. Tak mu ušetřete nepříjemnosti a objednávajte online. Děti umí být zlé a v tomto věku určitě využijí něco jako pomočování do postele, aby se vašemu děti posmívali. Má právo chtít chránit své soukromí a klid. Jako dospělí máme právo být v rozpacích z věcí, které kupujeme a máme možnost je kupovat diskrétně. Dejte svému synovi stejnou možnost. Jo. Souhlasím s tím komentářem, prostě jakože kupuj to online, když prostě můžeš, když to jako neovlivní tebe a je to taková jakoby velice pikantní věc, tady tohle zrovna, kterou by prostě mohli zneužít ti děcka. Jo, jakože za mě to prostě nebyl to dobrý jako postoj od té matky, jo, že prostě mohla se zachovat, jako jsem rád, že to pochopila to, že vlastně to tak teďka budu dělat, takže asi dobrý, má to good ending, ale nezachovala se dobře, jako určitě podle mě ne. Klidně napište svůj názor do komentářů. Tak, jdeme na 5. příběh. Takže, jsem svině, že jsem mamce nedovolil, aby si na díku vzdání převedla svýho přítele. OK, takže svý mámě nedovolil, aby si na díku vzdání vzala svýho přítele novýho, I guess. Dobře. Jdu číst. Moje žena a já pořádáme první díku vzdání v našem novém domě. A máme nějaký konflikt ohledně přítele, mé matky, Erika. A toho, zda by se měl zúčastnit nebo ne. Moje matka je s Krikem už několik let a on se k nám vždycky choval zdvořile. I když byl trochu odměřený a přilnavý k mé matce. Myslel jsem si, že vše v pořádku až do léta, kdy hned po naší svatbě moje matka zavolala mé ženě, zatímco byla s Rikem v autě. Používala CarPlay a zdálo se, že si myslela, že zavěsila, ale nezavěsila. Moje žena zaslechla, jak se Rick mé matky ptá, jestli vydělávám hodně peněz. Nevím, jestli to má nějakou souvislost, ale Rick i moje matka jsou oba bohatí. Moje matka se zeptala proč a on odpověděl, že si myslí, že moje kariéra je obvykle dobře placená a pak řekl, cituji, jsem hajzl, že to říkám, ale jeho žena není hezká.
Myslím si, že by si mohli dovolit lepší. Že by si mohl dovolit lepší. Moje matka mu okamžitě vynadala, že je nechutný, ale moje žena byla naprosto zdrcená. Kámo, tak to chápu, no, jakože... Takže jako... Její matka chodí s nějakým borcem, který jakoby vypadá nice, ale potom jako, když tady přes rozhovor, prostě přes záda, řekne tohle, jakože by si prostě mohl dovolit líp, že není jako hezká, jo. Tak to je crazy, no. Jakože to chápu, že by jako nechce potom ho tam přizvat na to děkování, no. Pokračuju. Zavolala mi s pláčem a já okamžitě zavolala mámě a vybuchl jsem. Byla tak zahanbená a omlouvala se. Věřím, že máma by nikdy nechtěla ublížit, ale to nic nemění na tom, co řekl. Rick se také umluvil, ale upřímně, ať jde do prdele. Problém je, že zítra je den díku vzdání a moje žena už Ricka nikdy nechce vidět. Máma si myslí, že jsme nespravedliví a že bychom mu měli odpustit, protože se upřímně omluvil a nechtěl, aby to někdo slyšel. Řekla, že určitě máme rozhovor, které bychom nechtěli, aby někdo slyšel. Řekl jsem jí, že rozhodně nemůžete přijít. Že rozhodně nemůže přijít, ale opravdu doufám, že přijde. Nakonec, doufám, že přijde, aby se ho zmlátil nebo něco. Nakonec se máme rozhodla strávit díku vzdání s Rickem a teď je na mě naštvaná celá rodina. Teta mi řekla, že jsem sobecký spratek, když mě máma celý život stavila na první místo. A Víška řekla, že moje žena musí dospět a smířit se s tím, že ji možná nepovažuje za atraktivní. Tohle je velmi těžká situace, jo, protože jako být ten chlap, jo, a ona ti prostě přítel tvý mámy ti řekne tvé ženě, že je prostě hnusná, jo, jakoby, i když ne do očí, za zádama, ale slyšíš to? To prostě tvoji jakoby ženu raní, že jo, to prostě bolí. Takže něco takového, je to fakt blbý, jo, a hnedka jako ten další den, když mají na díku vzdání, jako ten borec s tou manželkou tvojí mámy prostě, jsem se to zapletl nějak prostě, když tam má přijít s ní, jo, a tvoje žena už to prostě nechce jako toho borca nikdy vidět, to prostě dává smysl, jo. A pak když jako mu řekne, že ne, ať tam nechodí, tak jako celá rodina je na tebe naštvaná, jako proč, jako, že to jako nechápe, jako co, jakože pochop to, jo, jako kdyby to bylo třeba rok zpátky, tak v tu chvíli OK, to seš docela blbá, ne, jakože, nebo blbej, jo. Jakože rok zpátky to bylo dost prostě, ale když to je den předtím, jo, tak to je prostě blbý, jo, to prostě fakt jako raní tě, jako tu tvoji manželku minimálně, takže jako to chápu, no. Tady jako fakt nevím, tady jako mně přijde, že jsem spíš na straně toho chlapa s tou ženou, která prostě jako řekl, ať tam nechodí, jsem jako asi na jejich straně upřímně, že jako chápu spíš víc je, no. Napište mi, co si o tomhle myslíte, tohle je hodně jako pade na pade, mi přijde. Tak a poslední tady dneska máme. Jsem blbec, že jsem řekl své ženě, aby si vzala auto, pokud chce být sama, aby místo toho, aby mě žádala, abych odešel z domu s dětmi. OK, takže dobře, to zní hodně zajímavě. Jdeme se přečíst. Moje žena pracuje z domova na částečný úvazek 2 až 3 dny v týdnu a je hlavní pečovatelkou o naše 2 děti. Žijeme v malém bytě s velmi tenkými stěnami, takže chápu, že je pro ní náročné. Že je to pro ní náročné a navíc je od přírody velmi introvertní a potřebuje více času o samotě než většina lidí. 1 nebo 2krát týdně beru děti na hodinu nebo 2 ven, aby měla dům pro sebe. Ona to opravdu oceňuje. Problém je, že teď to chce každý den na delší dobu a chce, abych nechal všeho, co dělám a vzal děti ven, kdykoliv potřebuje prostor. Několikrát jsem jí vyhověl, když o to výslovně požádala, i když to pro mě bylo nevhodné. Ale začal jsem mít pocit, že mě využívá. Také pracuji na plný úvazek mimo domov od pondělí do pátku, takže domov je pro mě také místem odpočinku. Někdy si prostě chci odpočinout a dívat se na televizi, aniž by mě někdo vyháněl z mého vlastního domu. Nedávno mě znovu požádala, abych vzal děti ven, aby měla dům pro sebe. Odmítl jsem, protože mám pocit, že tato laskavost, kterou jsem pro ní dělal, se stala očekáváním. Řekl jsem jí, že si může vzít auto a jet si někam jinam, pokud potřebuje jít sama. Řekla, že to není fér, protože chci odpočinout v doma a ne venku. Řekl jsem jí, že to také můj domov a pokud potřebuje klid, může se přestěhovat. Prostě už nechci být vytlačován, řekl jsem jí.
že vezmu děti ven, když budu opravdu chtít. Pro ní udělat něco milého. Ale nechci, aby mi říkala, abych odešel z domu pokaždé, když chce mít vlastní klid. Takže, když máš ta jako nějakou introvertní ženu, to jakoby je pak jasný, že prostě chce být třeba sama doma. Jo, a když prostě někdy přes týden vezmeš děti a jdeš prostě ven s něma na hodinku, na 2, to mi přijde úplně v pohodě, jo, prostě dopřát ten prostor, jo. Ale když ona, prostě ta ženská už jakoby, a to je manželka ovlivňuje takhle jakoby chod celé domácnosti, protože ona potřebuje být sama každý den. Jako když to fakt už jako rutina, že prostě každý den chce být sama aspoň 2 hodiny nebo 3 a prostě ty pracuješ od pondělí do pátku, jo, chápeš to, jo, ona pracuje 2 až 3 dny v týdnu. Jo, tak v tu chvíli už to přijde fakt jako blbý, jako z pohledu té ženský, že tohle po něm prostě chce, jo. Ten borec evidentně jako pracuje víc jak ona, že jo. Takže pokud ona chce být sama, tak není prostě jako problém mít prostě někam vzít auto, když ho má a někam se zajet, úplně v pohodě za mě. Jo, ona prostě odmítá je z takového udělat, jo, a prostě tady vlastně ničí všem rutinu nějakou, jako jo. Tohle mně přijde, že není určitě jako debil to na ten borec, jo. Tady v tomhle případě je to určitě jako v pohodě chlap, který prostě chce jenom taky vlastní klid, jo. Jak říkám, je to o té míře, jo, je to o té konzistentně. Když prostě to uděláš jako jednou, 2x, 3x týdně max, OK, ale když to je každý den, to už je prostě moc, jo. Potom už není laskoval se to prostě, jak říkal, že to je prostě, když to po tebe očekává, je to očekávání, tak to je špatně za mě. Takže za mě jako není to jako asi blbec, jo, kretén, jako není. Podle mě ne, jako taky chci mít vlastní klid, jo. Napište mi, co si o tom myslíte, no. Tak tohle bylo dneska, všechno asi, takže příště si zase něco najdeme a přečteme. Doufám, že jste se to užili, ano, a napište mi teda, co si myslíte. Tak jo, tak čau.